dobrý. Jsou lupy. No to nejsou. Jsou lupy normálně. Lupy máš ty. Prosím tě, já mám ty, to jsou královský vlasy. To. Zrzavá tráva. Ty jsi zase teda nějaká hustá. A co teď budeme dělat jako? A to je jako vtipný tohle. To už nás asi poznal, ne? Čau. Poznal jsi nás? Aby si na to lépe viděl. No, koukej. Koukám. Tam. Už to vidím. Vidíš mě? Myslíš, že nás taky vidí už? Asi jo. Ukáž. Sluší ti to. Tak aby se to Michaelovi líbilo, ne? Tady. Moje 30. Jsem se navonil. Kvůli němu. Cítí to? Klapka, kamera. Jedem. 3, 2, 1, teď. Dobrý. To bylo dobrý. Víte, tak čum tady? Michal taky na nás čumí. Že jo, Michael? To ti pak pustíme jednu. Podle mě se nesměje. Za břicho se popadá. Jak vstal dneska ten chlapec ušatý? Ty si myslíš, že ne? Moc dobře. Takový to šolíchání pod břišku. Jo. Bolavá hlava. Bolavá hlava. To teprve bude bolet. Klouby, víš co, 30, to už prostě... Je to starý pardál. Nevím, jak se tak jako cítí. Co myslíš? Proč, bože, proč? Dohodli jsme se, ať stárnou ty druhý, já ne. Víš, co si myslím? Co? Že by měl podat výpověď. Víš proč? Nevím. Protože by se měl vydat na solovou dráhu pěveckou. Tak to bych chtěl vidět tohle. Ale jo, proč ne? To by mu asi šlo. Myslíš? Já ho ještě neviděl zpívat. Tak mrkej. Tak co teď? Teď bychom mu asi už konečně měli popřát, ne? Ty zpěváku. Ne, Michael, teď už vážně. Nebudem to protahovat zbytečně, přece jenom ještě tam na tebe něco málo čeká. Takže za nás, nebo za mě, za oba, všechno nejlepší. Hodně štěstí. Ať se daří, hodně zdravíčka. Lásku máš, hodnou. Hodnou, to je jasný. Hodnou maminku, hodnýho tatínka. Hodný kamarády. To zcela určitě. Budeš mrkat. No a co víc říct, no. Co víc, ono jako není nic moc, tak všechno jsme si plus minus řekli a teď už asi jenom potom zapaříme a jak se říká tady u nás na Plzeňsku, nebo tady u nás v Plzni. Michael, ať jde hůl. Tak čau. Čau, měj se, zdár. 2. 1, 2, 3, teď. Míšové, všechno nejlepší. Milý Michale, jsme se rozhodli tady s Jafarem ti popřát všechno nejlepší k tvým, kolik moje, 30? 30. narozeninám. K těm nejlepším letům. Můžu to potvrdit? Lepší už jsou jenom 33. 33. Chceme ti popřát hodně štěstí. Zdravíčka. Zdraví. A lásku ti úmyslně nepřejeme, protože jednu už máš a když tak další si eventuálně koupíš. A nebo ti koupíme. A nebo ti my koupíme nějakou luxusní kurvu. No, pokud na ní budeme mít peníze, a když na ní peníze mít nebudeme, tak se složíme. Tak se na ní složíme a to ti slibujeme, že vždycky se na tu kurvu nějak dostane. Milý Míšo, přejeme ti tvým dnešním 30. narozeninám hodně štěstí, hodně zdraví a lásky. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší, Michael. Ať tě síla provází.
Čau Míšo, přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví a lásky tady od nás z praxí na Veranově. No a když už jsme u ty lásky, tak kde je ten Mike Junior, protože svět potřebuje víc filmových kritiků jako seš ty. Všechno nejlepší, Míšo. Takže přeju všechno nejlepší k narozeninám, ať se to všechno povede, slavy perfektně, ať proběhnou 30, to je úžasný věk, že jo. Má to jednu nevýhodu, prostě nemůžeš být zvolený prezident, takže na to máš ještě chvilku čas, jinak všechno nejlepší, zdraví, štěstí, té lásky trošičku, no, toho sexíčku, ať to dopadne, pořádně to zapiješ, ať máš radost ze života, ať se ti splní všechna tajná a zjevná přání, byla jako nejhustější, rozumíš, ve? Ať je to veselý dneska, ať je to hlavně veselý, yeah. Fucking hell. Všechno nejlepší ještě jednou k tvým 30. narozeninám, Michale. Všechno nejlepší, ahoj. Drahý Michale, 30 máš na mále. Přejeme ti štěstí, zdraví. Otec se ti nepostaví. Ať máš pořád síly dosti, nestrácejí se vědomosti. To ti přejí tvoji milí kamarádi. A palár. Tak teď. Ahoj Miško, přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám a máme tě moc rádi. Ahoj a hodně štěstí. Čau. Ahoj Míšo, vše nejlepší ti přejeme k narozeninám, ať se máš tip-top. Dneska je to 30 let, co zaťukala snad tenhle svět. Přeji ti krásné narozeniny, hodně zdraví, štěstí, lásky. Mám tě moc ráda a posílám ti velkou pusu. A užij si to. Míšo, vše nejlepší ty 30. Čau. Míšo, všechno nejlepší k narozeninám. Míšo, k narozeninám ti přejeme hodně zdraví, úspěchů v práci, lásky, pohody. Happy birthday, Michael, from Toronto, Canada. Bye! Ahoj Míšo. Ahoj. Posíláme ti pozdrav. Chceme ti popřát všechno nejlepší, hodně zdraví. Dřív smíval na ICQ Bigger, teď už je to opravdově Bigger. Už je to krásně kulatý, takže ti přejeme všechno nejlepší, hodně zdraví, úspěchu v soukromém životě i v pracovním. A zdravíme Domčo oba. Jo, Míšáku, ode mě taky všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví a úspěchů. Ahoj. Ahoj. Tak čau Diky, zdravíme tě. Užij si pořádně oslavu, mrzí nás, že tam nemůžeme být s tebou. Přejeme ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Vítám tě do klubu 30 a zůstaň takový skvělý, jako seš pořád, protože takhle tě máme rádi. Takže na tvoje, užijte si to dneska. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Čau, mějte se. Prosím tě, zapomeň na tohle číslo. Důležitý, jak se cítíš. A i touhletou formou bych ti chtěl popřát hodně štěstíčka, hlavně pevný zdravíčko a užijte si to tam. Fajnový. Tak kamaráde, všechno nejlepší. Happy birthday, Michal, all the best. Míško, všechno nejlepší, hodně zdraví, spokojeností a všechno, dědo, Nejlepší. jen to nejlepší ti přeji. Hotovo. Míšo, my bychom ti rádi popřáli všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví a lásky. Všechno nejlepší. Buon compleanno! Přivítat v klubu 30. Chtěl bych ti říct, že to není asi nic tak hroznýho, jak to na první pohled vypadá, a zároveň bych ti chtěl popřát všechno nejlepší do těch 30 a takový ty klasické věci, jako je zdraví, láska, štěstí, peníze a ať vždycky dobře zaparkuješ. Ahoj Míšo, tím dnešním narozeninám ti přeji hodně štěstí, zdraví, lásky a rodinné pohody. Ať se máš jenom skvěle. Tak dráčku, je to tady. Po vzoru předcházejících generací a pro vzor těm ostatním i tebe dohnal věk 30 let,
což je teda oficiální vstupenka do života dospělých lidí a nejsou to úplně běžné kulatiny. A my jsme se rozhodli s Lení, že bychom ti rádi popřáli pár věcí, bez kterých si myslíme, že to v životě nejde. Takže především bychom ti hlavně chtěli popřát zdraví. No, když už budeš mít to zdraví, tak já bych ti rád popřál i štěstí, protože zdravých bylo na Titaniku plno a jak to dopadlo. No, hodnou ženu. A pak ti přejeme hodnou ženu, aby si byl úspěšný, protože jak všichni víme, za každým úspěšným mužem vždycky hledej úspěšnou ženu. A nakonec bychom ti chtěli popřát, aby si měl stále ten krásný úsměv na rtech, kterým si nás obohacoval až doteď. Dodatek po 29. Klapka. A zapomněli jsme, máme tě strašně rádi. Na tvoje zdraví. Ať se ti daří. Majklíku, přeji ti do delších let hodně sexuální svěžesti a alkoholové neřesti. Milou, přítulnou a věrnou partnerku, co s tebou vydrží, i když nebudeš mít zrovna BMW na dvorku. Ať si obklopen přáteli, kteří tě mají rádi a slunce svítí na každý tvůj krok. Dáli Bůh a naše játra, uvidíme se i na přes rok. Ještě minimálně 60 let buď svůj a v plné síle, ať zažiješ ještě hodněkrát vzrušující chvíle, nejen s naší skvělou partou ze studií. Z každého průseru nechť se vylížeš s grácií. To ti přeje indiánský bratr Skálič, jdeme na bar, začíná mi žáha pálit. Feel my lungs with sweetness.